Tak, už delší dobu jsem zvažoval, že bych chtěl, tak jak před zhruba 3/4 rokem jsem zkusil rally 1:10. Tomu jsem moc na chuť nepřišel, byť je to velmi specifický a zajímavý odvětví RC modelu aut, tak už si dlouho pohrávám s myšlenkou, že bych chtěl vyzkoušet buggy. Buggy 1:10 a to, co v nejjednodušším provedení a pokud možná by to nestálo zbytečně moc peněz, v případě, že mě to prostě přestane bavit. Kdysi dávno jsem držel chvilku v ruce buggy 1:6 tuším, za dokolku, jestli se nemýlím, s Martinem Láskou, ale to už je strašně dávno a přece jenom měřítko menší jsem v ruce opravdu nedržel a proto jsem se rozhodl, že do toho půjdu. Jestli mě to po závodě po dvou přestane bavit, ničeho litovat nebudu, protože jsem v podstatě ve spolupráci s firmou Reichardt Modelsport si zapůjčil vlastně celou RTR sadu jednoho typu buggy a uvidím, jestli to půjde nebo nepůjde. Nezvažoval jsem vůbec, že bych si pořídil nebo zakoupil nějakou profesionální buggy, nějaký set, který už je v rázech 5-6 tisíc korun, možná i víc. Tady se jedná opravdu o základní model, se vším všudy, koupíte jenom nabíječku a baterii a v podstatě můžete vyrazit. My si to v té první části představíme, protože s tímto modelem v RTR provedu i test na závodě. Jestli takové RTR-ko za pár korun je schopno ten závod absolvovat a jak to v podstatě to auto vydrží. Takže první část bude představení modelu jako takového, obsah RTR a pak už budeme jenom testovat a zkoušet. Takže na výběr je několik možností, máte spoustu značek. Já jsem nakonec si vybral a bylo mi doporučeno společnosti Reichardt. Tahle ta jednoduchá bukinka na zadní náhon je to od společnosti Tomb Tiger a jedná se o model Fenix BX2. Já zatím k tomu budu, o tom budu hovořit jako like, protože jsem zkušený v onroadu, ovšem offroad je v této oblasti pro mě zatím neznámou a budu se s tím seznamovat, když pominu pár rozhovorů s jezdci buggy. No, to znamená, v podstatě se mě jednalo o to, abych koupil hlavně levnou sadu, což stálo nějakých 2800 korun, dejme tomu. Je tam auto, kompletně složeno z karoserií, s motorem, s regulátorem, se servem. Je tam k tomu RC souprava, dokonce ve 2,4 GHz. A jediný, co opravdu musíte koupit, abyste mohli jezdit, tak nějaká baterička, buď Nimha nebo Lipolka. A samozřejmě nějaký nabíječ, jo? Ale toto jsem všechno měl, takže jsem to měl jednoduché. A je to hlavně zadní náhon a velice jednoduchá konstrukce. Takže podíváme se na to. Klasická kartonová krabice, jak už bývá zvykem, z obalu poznáte, co je součástí. Když se podíváme, já už jsem to teda rozdělal, to obchodní balení, tak vidíme tu RC soupravu. Je to klasická volantová RC souprava, kde se nedá samozřejmě nastavovat žádná... A pozor, tady se dá nastavit tuhost volantu, což je perfektní. U plynu to bohužel nejde. Klasické nastavení reverzů a jak na plyn, tak na řízení. A potom tady máme výchylky na pravou a levou stranu. Ta souprava je tříkanálová a výhodou je opravdu ta možnost je na 2,4 giga. Nevýhodou trošku je, že ještě postaru na 8 tuškových baterií, to znamená, že se vám v ruce bude zdát trošku těžší. My, co máme Spectra a podobné přístroje, které jsou čtyřčlánkové, tak už je cítíme o něco méně. Nicméně vypínání, zapínání je klasické. Já už jsem to vyzkoušel, funguje to bez problémů, ale nakonec jsem si to napároval na svou DX3R, na kterou jsou přece jenom zvyklí. Takže ten test proběhne jako buggy takové, nikoliv RC soupravy. Jinak budete mít k tomu spoustu samolepek, které už jsem vylepil na tu karoserii, kterou vám za chvíli ukážu. A máte jednak základní, ten originální instruction manuál, ale přirozeně máte i český návod a spoustu dalších materiálů. Výhodou je, že máte jednak návod na tu buggy jako takovou. Jedná se o podvozek AT10BX, na kterým je to postaveno, a potom i jak se ovládá ta RC souprava. To znamená, máte tady potom i nastavení, kalibrování, spárování soupravy plus nastavení prvotní regulátoru, ano. To znamená,
materiály máte dostatečně, je to tam všechno jednoduše popsáno, já jsem se na to díval, a podle toho jsem nastavoval první regulátor a další funkce. Teďka v podstatě buginka je taková velice jednoduchá a k součástí jsou ještě klíč na kola, plastový šroubováček a imbusové klíče na správu podvozku a plus nějaké ještě vytěžňovací podložky, abyste mohli nastavovat tlust míčů. No? A to je v podstatě všechno. Jak jsem řekl, prvně jsem to v podstatě spároval tady na tuto soupravu, normálně všechno fungovalo jak mělo, ale pokud jsem třeba já zvyklý na exponenciály i na tu hostovou volantu, tak jsem nakonec si úplně bez problému udělal jednoduchou redukci, dal jsem tam přijímač na spektrum a mám to teďka na této závodní profesionální soupravě. Nicméně dá se to odjet určitě i na této. Já jsem ale zvyklý na tuto soupravu. Podvozek jako takový je tedy 2WD, je velmi jednoduché konstrukce, karoserie jako taková je už nalakovaná, ty obtisky, které tady vidíte, ty se musí potom dolepit, ty jsou zvlášť. Křídlo je velice jednoduše odnímatelné na péru, to znamená, když ho ztratíte, tak ho tam zase zpátky dáte. A je to chyceno na dvou sponkách, ta karoserie, ano. Je lexanová, poměrně pružná, mohla by vydržet i nějaký můj nehorázný skok a náraz, který mě určitě nemine. A podotýkám, že nasazovači se budou asi hodně snažit v mém podání. Nicméně podvozek jako takový je tedy plastový. Co jiného se dá očekávat, nicméně ty plasty vypadají velice žhouževnatě. Myslím si, že v mých rukou by to něco mohlo vydržet. Spodek šasy je hladký, většinou jsou tady křížové šrouby se zápustnou hlavou a metrickým závitem. Někde je však samořezka. Co se mi líbí na tom podvozku je, že má kryté převody. Jak vidíte, díky tomu, že je jenom zadní náhon, tak je motor umístěn vzadu. To znamená, těžiště je v podstatě uděláno tak, že jak vidíte, baterka, kterou jsem si tam dodal svou lipo, je uprostřed šasy, to znamená to těžiště co nejníže. Servo se nachází vpředu, samozřejmě je analogové, není digitální, ale má servosaver, takže samozřejmě ta odezva není nějak extra rychlá, ale říkám, hlavně model budu testovat tak, jak je. Na souprava na to nemá vliv. A ten motor je celkově chráněný, vidíte. A hlavně opravdu ty převody jsou krytované. Modul je podle mého názoru 0,5, hrubý, to znamená, že by měl vydržet i nějaký ten nápor. Ten podvozek má kuličkový diferenciál, což je zajímavé, a má třetí spojku nastavitelnou podle toho, abyste si to mohli, když to dopadne na zem, mohli korigovat, aby se ty rázy na to převodové kolo nebyly tak silné. Možná teďka mluvím jako laik, ale říkám, musím se do toho dostat. Každopádně je nastavitelná kompletní geometrie, jak vzadu, tak vpředu, což je perfektní, to jak na onroadu. A olejové tlumiče jsou dokonce tady standardem. Jo? Ten podvozek má světlost zhruba 2 cm na dva prsty, velice dobře pruží. Zajímavý je, že je ten motor osazen ještě stejnosměrným systémem, ale v té ceně 2800 Kč nemůžeme očekávat, že tam bude střídavý systém a že tam nebude digitální servo. To znamená, je tam klasický 17-závitový motor Tundra Tiger s vyměnitelnými uhlíky. To v dnešní době, aspoň z mého pohledu, považuji za slabost. Mohl by tam být aspoň bezsenzorový střídavý systém, protože za chvilku vím, jak vypadá motor, když se neošetří uhlíky, ale nicméně ten závod s tím určitě odjedu a jsem zvědav, jestli to zůstane ve výkonnostním parametru tak, jak na začátku. Dokonce jsem nechal i zde normálně motor připevněný na kontaktech, abych zjistil, jestli se to bude zahřívat, jaké budou ztráty a podobně. Regulátor je klasický ASRC Veloci RS, klasická brzda 5 zpátečka, pomocí setlačka nastavíte jenom tyto parametry, žádné programování. Nicméně má chladič pasivní a ten 17-závitový motor s tím zadním náhodem by to měl vydržet, ale o tom se přesvědčíme. Baterku jsem si tam dodal svou lipo, takže jediný, co jsem udělal, tam je konektor, to bohužel opravdu ne, jako, tak to kvůli ztrátám a kvůli zapojení jsem dal pryč a dal jsem si klasické čtyřky konektory, protože ten regulátor byl vlastně původně takhle dlouhý, nebo ty kabely, tak jsem si je musel samozřejmě nastavit, abych vůbec dosáhl tam, kam se potřeboval. Takže zapojíme. Můžu vám ještě ukázat, že už to funguje, protože jsem všechno naprogramoval, spároval a v téhle chvíli
už všechno funguje, jak má. A všechno brzdí, jak má. Takže ta Bugina je teďka vlastně v podstatě jakoby připravená, včetně personálního čipu. Už se s ním projel, reaguje to krásně a já jsem zvědav, jak na tom prvním závodě obstojí jednak ta konstrukce, jednak jestli vydrží regulátor, jestli vydrží motor, jak všechno bude zahřáto, jaká bude spotřeba, protože i ten model v základu má zatím kluzná ložiska. Ale když připočtu cenu za kluzná ložiska v dnešní době, tak si myslím, že vyměnit 4 kluzní ložiska vpředu a 4 vzadu nebo 2, jestli to má, není žádný problém. Kardany, polosy jsou ocelové, což je základ, to znamená investice do ložisek bude minimální, ale já to stejně odjedu v těch plastových kluzných ložiskách, abych zjistil, jestli vydrží ten nápor a tak dále a tak dále. A jestli to RTR-ko je vůbec možný použít pro takový to hobby závodění, když neuvažujete o té špičce. A pak se uvidí, co bude dál. Takže toto bylo Fenix Bugy 2VD a uvidíme. Tak ještě úplně na závěr, než se rozloučíme, tak si to zhrneme, protože jsme opravdu lajci v tom. To znamená, držíme v ruce Bugy 2VD, Tundra Tiger, když se podívám na správný název, Fenix BX2. Bugy je se zadním náhonem, měřítko 1:10, váží asi 1,5 kg v plném osazení. Motor stejnosměrný 17,5 závitu Tundra Tiger, asi zřejmě od výrobce vhodná volba na ten převodový poměr, který je poměrně lehký. Výhodou kryté převody. Nechám to tak, jak je to v továrním nastavení, včetně propojení motoru přes kontakty, regulátor, veloci RS, brzda plyn neutrál, žádné nastavení. Vyměnil jsem pouze tam jako konektor za dvojky konektory. Nastavitelné těžiště na baterii pomocí pryže, to jsem ještě předtím nezdůraznil, to znamená, můžete posunovat s těžištěm té Buginy. Servo je analogové, klasické se servosaverem, kompletně nastavitelná geometrie, včetně rozbíhavosti, zbíhavosti, olejové tlumiče nastavitelné, možnost tam doplnit další podložky. I na ramenech máte možnost nastavit tlumiče do různých poloh. S tím já vůbec nic dělat nebudu, budu se snažit s tou Buginou odjet tak, jak je. Vpředu vidíte, že máte kola s tímto vzorkem, vzadu jsou potom kvůli gripu s jiným vzorkem. Pneumatiky jsou nalepené, klasická matička, klíčná kola bez problémů. Jedinou nevýhodou zatím, že jsou kluzná ložiska, ale jsem překvapen, že na kluzných ložiskách ty přední kola jdou velmi lehce. Otázka je, kolik ty kluzní ložiska vydrží, třeba být ten jeden závod tuning, zatím žádný není, ocelové polohy jsou perfektní, kuličkový diferenciál, nastavitelná spojka, kvůli těm rázům při dopadech na zadní nápravu. Myslím si, že velmi jednoduchá konstrukce, nalakovaná karoserie, polepená, připravená. Uvidíme, jak s tím první závod absolvují, buď obstojí nebo neobstojí, ale pro hobby ježdění si myslím, že ano. A v případě, že bychom potřebovali to trošku vylepšit, tak maximálně ty plastová kluzná ložiska za okuličková, což je minimální investice v současné době. Takže uvidíme se na první závodě, tak jsem řekl předtím, a budeme to testovat potom z toho dlouhodobého hlediska. Tak, to je všechno.